See you again on another Sabbath day. Rád vás zase vidím dneska odpoledne. So my wife Heaven and I are, as of course, visiting from America, and this is our last day here in the Czech Republic on this trip. Moje žena a já jsme tady ze Spojených států a to je dneska náš poslední den v Česku. So a little bit about what we're doing in America. Tak vám chci říct trošku o tom, co děláme v Americe. So I am almost to the end of my training to become an anesthesiologist, physician. Už jsem dokončil studia, abych byl anesteziolog se říká česky. Although that's actually kind of a second career for me. To je ale moje druhá kariéra. Which we'll get into a little bit later. My first career was in the field of mental health. Moje první kariéra byla v oblasti duševního zdraví. So I'm currently working in Portland, Oregon. Pracuji v Portlandu, v Oregonu. And in 1 year, approximately, then I'll be finished with the anesthesiology training, and we'll go out and find a job somewhere finally. A za rok už budu mít dokončené to studium anesteziologie, takže pak budu asi pravoplatný doktor, se říká. And my wife is a nurse who also works at the same hospital that I do. Moje žena je zdravotní sestra, která pracuje ve stejné nemocnici jako já. She has been kind of following me wherever I've done my training, working as a nurse in each place. A kdekoliv jsem studoval medicínu, takže moje žena vždycky mě následovala. We have 2 kids. One, you've probably met both of them or heard them. Máme 2 děti, které jste asi potkali. One of them is 2.5 and the other one is 1 year old. Jedna, ta starší má 2,5 a ta druhá jeden rok. It's been a really nice 2 weeks here in the Czech Republic. We visited, of course, here for a while, but also spent a couple days in Prague and a couple other places too. Byly to krásné 2 týdny v České republice, navštívili jsme několik míst, včetně Prahy. Spent some time in Český Krumlov. Český Krumlov. And had a couple of the places that we were thinking about visiting, but we'll have to save them until next time. A chtěli jsme ještě navštívit více míst, ale asi odložíme to až na příště. And tomorrow we go home to much colder and rainier weather than this, unfortunately. A zítra jdeme do studenějšího a deštivějšího počasí než tady. It's only like 14 degrees in Portland and raining. Fahrenheit? No, Celsius. Aha. Je tam jenom 14 stupňů, kde jdeme v Portlandu teď. We're getting to the time of year where it rains every single day and gets very dreary. Okay, one again. What did you say? Oh, it gets to the time of year where it rains every single day and gets very dreary. Teď jsme v tom období v Portlandu, kde prší každý den. So today I wanted to share a few words with you from my former life in mental health. Takže dneska bych se s váma chtěl podělit o něco, což je něco z mé minulé kariéry, což je o duševním zdraví. So I spent about 4 years working in the field of psychology and mental health before I ended up going into medicine. Pracoval jsem asi 4 roky v oblasti psychologie, než jsem se dal na medicínu. And I had a lot of different experiences, but there's one aspect of what I used to study in and work in that I thought I could pick a few things from to share with you today. A já mám mnoho zkušeností, ale jenom několik málo věcí, se kterými bych se chtěl podělit. We are all in relationships, whether they're in marital relationships or other sorts of love relationships or even church relationships. Každý jsme v nějakém vztahu. Může to být manželství, nebo to může být někdo zamilovaný, nebo ve sborovém společenství máme vztahy. And one fact of every relationship is that there always is conflict. A takový jeden z faktů vztahu je, že vždycky, když je nějaký vztah, je tam konflikt. Even in the best relationship possible, there are always disagreements at times or times when things aren't perfect because it's 2 different people involved.
i v těch nejlepších vztazích vždycky je situace, kde ti dva nebudou souhlasit, jenom protože jsou to dva lidé. Each person comes from their own background, has their own set of character, strengths and weaknesses and ways of viewing the world. Každá osoba má jiné pozadí, přišla od někud jinut nebo má jiný pohled na svět. And one evidence of this fact is that the statistics regarding marriage, for example, are extremely terrible. Jedna z velice špatných statistik je ta o manželství. These days, the rate of divorce is over 50%. Rozvodovost je přes 50%. Sometimes we lose sight of that fact, but a lot of people struggle a lot. Možná si to ani neuvědomujeme, ale hodně lidí bojuje. Má boje. So, as you can imagine, there's a large business of treating relationship problems in the field of counseling. Takže v té oblasti manželského poradenství je to velký business, velký obchod. So you always hear when people are having trouble, you should go to counseling, you should work out your problems, and there have been numerous methods of trying to do this. A vždycky, když v manželství je problém, tak vždycky slyšíte kolem, běžte k manželskému poradci, vyřešit ty problémy. The trouble is that it's often easy to identify what's wrong, and it's often much harder to figure out what to do to fix it that's right. Okay, one more time. The problem is that it's sometimes easy to identify what's wrong, but much harder to identify what's right, or what one should do to make it better. Často je velice jednoduché zjistit, co je špatně v tom vztahu, ale je velice těžké zjistit, co je tam správné, nebo co je dobře. For example, people will talk about it and identify where their areas of conflict are, but up until fairly recently, there hasn't been any real guidance in the research to show what exactly makes a marriage work. Až do poslední době nebyl žádný vědecký výzkum, který by řekl, co opravdu dělá manželství úspěšným. There's a psychologist named Dr. John Gottman who has done a lot of work in the U.S. and I think he's done some other work abroad too, but most of his work is in the U.S. Ve Spojených státech máme psychologa, který se jmenuje John Gottman a ten dělal hodně výzkumu v téhle oblasti. And he set out to identify not what are the problems, but how do marriages that succeed actually work? What are the elements that make them work? A on identifikoval nejenom, co je ten problém, ale taky, co dělá manželství úspěšným. So he studied 3,000 couples and he would take them into his lab and hook them up to all kinds of monitors. Takže studoval 3,000 párů, které vzal do své laboratoře a studoval je. So he would measure heart rate and their rate of breathing and other physiologic things. Jsou to fyziologické věci, jako třeba jak vám bije srdce, rychlost dýchání a podobné fyziologické věci. And he would have them talk about conflicts in their marriage as well as what things were going well and numerous other topics. A v tomto výzkumu taky se jich ptal na otázky, co je dobře nebo špatně v jejich manželství a další věci. And he took, of course, detailed notes for his research during these interactions. Všechno si to detailně zapsal. And followed these couples over multiple years. A po mnoho let sledoval tyto manželské páry. And he actually got to the point with his research that he felt that he could predict with 94% accuracy who would be divorced after observing them for 3 minutes. A nastudoval si to tak dobře, že s přesností na 94% byl schopný říci, které manželství se rozvede a které ne. If you're like me, those numbers are somewhat hard to believe, but his research has been borne out over time. Možná ty čísla, říkám, já jsem takový, že i ty čísla jsou těžké věřit, ale
čas ukázal, že tomu tak je. So I'm going to share with you one of his concepts today called the Four Horsemen of the Apocalypse. Takže vám ukážu dneska jeden ten koncept, který se jmenuje Four Horsemen of the Apocalypse. Jak byste to řekli česky? Už jsem zapomněl. Čtyři jezdci apokalypsy. You didn't know this was a seminar on Revelation, did you? Again? You didn't know this was a seminar on the book of Revelation, did you? On říká mi, že to nevěděl, že to bude seminář na knihu Zjevení, takže, protože má někde takové komplikované výrazy, které nevím, jak bych řekl česky. Anyways, so his four horsemen of the apocalypse are four specific behaviors or things that come in a marriage and are predictors of divorce. Takže ti čtyři jezdci apokalypsy jsou čtyři druhy chování, které se objevuje v manželství. And along with that, there are four antidotes of those four horsemen of the apocalypse that healthy couples use to manage conflict. A tyto čtyři typy chování špatného chování mají protilátku, které zdravé páry používají k tomu, aby si jejich manželství obrátili k lepšímu. So don't misunderstand, these four horsemen can occur and do occur in every relationship, but the couples that survive long term know how to manage them. Tyto čtyři jezdci se objeví v každém manželství, ale úspěšné páry ví, jak je překonat. So the first one is criticism. Takže ten první je kritika. And the second one is contempt. Ten druhý je opovržení nebo opovrhování někým. The third one is defensiveness. Třetí je taková nějaká sebeobrana. And the fourth is stonewalling. It's a term that we use in English. I'm sorry that it doesn't have a perfect translation. V angličtině používají takový výraz kamenná stěna, ale česky bychom řekli mluvím do tebe jak do stěny, nebo házet hráchem o stěnu. So we'll briefly go through each one and then I'll describe, of course, how the healthy couples manage them. Takže popíšeme teď všechny čtyři a popíšeme, jak zdravé páry, jak si s tím poradí. So the first one, criticism. Takže první kritika. There's a difference between criticizing and complaining. Je rozdíl mezi kritikou a stěžováním si. So maybe an example of this would be maybe an example would be taking out the trash. Takže dobrý příklad, vynést odpadky. This happens to me sometimes. To se taky mi stane někdy říká. But I was supposed to take out the trash, or maybe I thought that my wife would have something that she was going to do and it wasn't done. Takže měl jsem vynést ty odpadky, ale myslel jsem, že to moje žena udělá, takže nakonec nikdo je nevynesl. So the horseman, the criticizing horseman would say something like, "You never take responsibility and take out the trash like you're supposed to." Takže ten kritizující jezdec by řekl, ty nikdy nevezmeš na sebe žádnou odpovědnost a nikdy ani ty odpadky nevyneseš. And the key is that it's not just a complaint about an event, but it's talking about the character of the person in a negative way. A ten klíč je tady ten, že to není jenom kritizování, ale že mluvíte i o charakteru té osoby. A complaint would be, I was very disappointed that you didn't take out the trash like I had asked you to, and it's becoming very frustrating that this happens. Stížnost by byla, kdybyste řekli, jsem velice zklaman, že si nevynesla ty odpadky, a to se teď stává často. Or another example could be, did you let your in-laws know that we were not able to come for dinner? Nebo jiný příklad by mohl být,
řekla si svým rodičům, že jsme nemohli přijít na večeři. And I may say, no, I got very busy during the day and unfortunately wasn't A able moje to get it odpověď done. ne, já jsem byl velice zaneprázdněný, tak jsme nemohli. The complaining or the healthy couple might say, you know, that was really important to me to make sure that we communicated with them. A takže ten zdravý pár by řekl, bylo to důležité, aby jsme s nima komunikovali. Whereas a criticism might be, you just don't seem to ever care about these things. Ale ta kritická osoba by řekla, tobě to je vždycky, takové věci jsou ti jedno. Do you hear the difference? Vidíte tam ten rozdíl? So and every couple sometimes has criticism, but let's try and break down what the healthy couples do to get through that. V každém páru se objeví vždycky kritika, ale tak podívejme se na to, co by ten zdravý pár, ten dobrý pár měl udělat. There's a concept that in Gottman's work he calls soft startup. Ten doktor Gottman, o kterém jsme tady mluvili, říkal, že by to měl být jemný přístup. And there's a few elements to that. The first one we've already sort of talked about, which is complaining without blaming. Takže několik konceptů. Ten první je ten, že je to stěžování si bez toho, abyste tu osobu obviňovali. So that's the difference between speaking about the event versus speaking about the person. Takže to je ten rozdíl. Mluvit o té osobě, anebo mluvit o té události. And the second element is making statements that start with I instead of you. Ten druhý bod je, že mluvit, že okay, repeat. The second one is making statements that start with I, like I feel this way, as opposed to you, which is like you never do something like that. Že místo, aby jsme řekli, mluvili o té druhé osobě, tak mluvíme o sobě. Já jsem nešťastný z toho, nebo tak. Asi nevím, jestli jsem to dobře řekl. The third one is describing what is happening without evaluating it or judging it. A ten třetí bod je, že mluvíte o něčem bez toho, abyste to trošku zhodnotili, nebo zamysleli se, jestli je to dobře nebo ne. So back to the trash example, not saying whether that's good or bad, but just speaking about the event itself. Takže když jdeme zpátky k těm odpadkům, místo obvinovat tu osobu, je lepší mluvit o té události. The fourth one is being polite and appreciative. Za čtvrté, vždycky být slušný a vděčný. And the fifth one is don't store things up for later. A číslo 5, neodkládej věci na později. So couples who are healthy are able to keep criticism away by using some of those antidotes and prevent other horsemen which are coming from appearing in the relationship. Takže páry, které mají zdravý vztah, jsou úspěšní v tom, že místo té kritiky, okay, it was a little bit complicated. I'm sorry. One more time. So healthy couples are able to use that antidote to prevent the criticism and therefore prevent the other four horsemen. Takže ty zdravé páry jsou schopni používat tu protilátku na tu kritiku, aby nekritizovat jeden druhého. So we'll move on to the next one, contempt, which is the single most significant predictor of divorce among the four. Takže ten druhý jezdec na koni, který je asi ten nejdůležitější, je opovrhování nebo opovržení. Contempt is not just complaining or criticism. Opovrhování není jenom stěžování si nebo kritika. But it's mean. Ale je to mean. Mean, how do you say? Protivný. Je to protivné, špatné. So, for example, mimicking, like, so making facial expressions, mimicking the other person's behavior, rolling their eyes,
things like that. Věci jako napodobání té druhé osoby, převrácení očí, dělání tváře, že opovrhují tím druhým. Sarcasm. Sarkazmus, tak se říká. And the reason that this one is so toxic is because it makes the person who's using it seem much more superior to the other person. A důvod, proč je to tak strašně toxické, je ten, že ta osoba, která to dělá, opovrhuje, se dělá vyšší a důležitější než ta druhá osoba. You never take out the trash just like your whole family apparently taught you to do. Nikdy nevezmeš ty odpadky ven tak, jako celá rodina tě to učila, nebo tak, jak je tvoje rodina. Your mother taught you to be so lazy. A tvoje matka tě naučila být takový lenivý. So that takes it to another level of being really mean. Tak to tu špatnost nebo tu krutost vezme na úplně další rovinu. So the antidote to that one is what Gottman calls creating a culture of appreciation. Takže ta protilátka k té kritice je kultura uznání. And the way he addresses this with couples is he gives them a list of probably around 50 words. Takže jak vybudovat tu kulturu uznání, a ten doktor Gottman, o které jsme mluvili, přišel asi s 50 slovy. And they're all positive words, and všechno jsou to pozitivní slova. And what he asks each member of the couple to do is try and identify 3 that apply to the partner. 3 of what? 3 of those words. A takže z těch 50, které vyvinul, vždycky ty manželské páry chtěl po nich, aby aplikovali alespoň 3. Sometimes couples can't even think of one, but any amount is okay. But he prefers 3, and then asks them to describe in detail about each of those. Někdy ty páry nemůžou si vzpomenout ani na jeden ten dobrý bod, ale on chce po nich 3, aby jim povyprávěli o těch 3 pozitivních bodech. And what's important is that couples who succeed tend to have in the back of their minds positive thoughts and beliefs about their partner. A páry, které jsou v tom úspěšné, nakonec skončí s tím, že mají pozitivní myšlenky o svém partnerovi. Whereas couples who tend to lead to failure only have these negative views about the other person that build up over time. A ty páry, které neuspějí, většinou mají jenom negativní pohled nebo negativní myšlenky jeden o druhém. And so the thing that he helps them to do is to actually create these positive beliefs about the other person that they can develop. S čím jim ten doktor Gottman pomůže, je vlastně vytvořit ty pozitivní myšlenky o tom druhém. The third horseman is defensiveness. Defensiveness. Takže ten jezdec číslo 3 je taková jakoby sebeobrana. This is extremely common in the face of criticism. A když vás někdo kritizuje, tak to je velice běžné. And when somebody uses this, they attempt to deflect the blame from them by coming up with reasons that what their partner is saying are not true. Když je někdo postavený před tu kritiku, tak jeho snaha je odrazit tu kritiku od sebe a dát vinu na druhého asi. You know, I always have such busy days that I'm not able to take care of the trash sometimes. Jeden z důvodů je, já jsem tak zaneprázdněný celý den, že já prostě nemám čas vynést ty odpadky. And it can frequently turn around to criticism of the other person, like, well, you should have taken it out because you never seem to help around
the house as much as you should. A taková ta sebeobrana se provalí na kritiku té druhé osoby, která říká, měl jsi vzít ty odpadky ven, protože ty to nikdy neděláš. The antidote for this horseman probably seems obvious, but it's taking responsibility even for a little part of what the partner is saying. Takže ta protilátka k té sebeobraně je celkem what is the antidote? Taking responsibility. Je vzít odpovědnost na sebe. Even if the criticism is somewhat unfair, there often is at least one little part that can be acknowledged. I když ta kritika se vám nezdá spravedlivá, vždycky tam je určitě trošičku pravdy, které můžete vzít na sebe. And the last one is stonewalling. A ten poslední je ta kamenná zeď. Jak bychom řekli, že nemluvíte a je to jak mluvit do zdi. Something like 90% of the people who use this horseman are male. 90% lidí, kteří používají tuto taktiku, jsou muži. And it usually occurs when the partner feels completely overwhelmed. A to se povětšinou stane, když tomu partnerovi to přeroste přes hlavu. And what's important, what Dr. Gottman realized, or what he was able to show, is that couples tend to begin and end conflict in the same way. A co ten doktor Gottman objevil, je, že ty páry začínají a končí ten konflikt stejně. So if they enter into the conflict in a heated way, it tends to not be resolved very well, and they end up still heated and upset. Takže pokud ten konflikt začne, když jste rozhaveni, tak to neskončí dobře a taky skončíte naštvaní rozhaveni. And some of the reasons for this are that the human body actually becomes at one point physically incapable of working through the conflict. A co se v tom případě stane, že vaše tělo fyzicky není schopné přerůst přes ten problém, nebo dostat se přes ten problém. And he was able to show this with the monitors that he had on the couples. A ten doktor byl to schopný ukázat na monitorech, na které byly ty páry napojené. For example, what he would do in his research is he would set them down and have them discuss one of their problems. V jeho výzkumu je posadil a požádali, aby diskutovali o nějakém svém problému. And about 15 minutes into it, he would say that there was a technical difficulty and they needed to take a break for a minute while they fixed their equipment. A asi 15 minut později ten doktor řekl, že má technické problémy a že potřebuje přestávku. And while they were supposedly fixing the technical difficulty, he would give them a book or newspaper or something to read. A zatímco jakožto na oko spravovali ty technické problémy, dali jim knížku nebo nějaké noviny, aby si četli. Prior to this technical difficulty, he would note that heart rates tended to be elevated, often like 110 or 120 beats per minute. Před těma technickými problémy povětšinou rytmu srdce byla asi 120 za minutu. Respiratory rates, so they'd be breathing very fast. Takže velice rychle by dýchali. And they might be sweating. Potili by se. And their bodies were physically worked up. A jejich těla byly fyzicky vyčerpané. In that state, there's a lot of hormones stress hormones in the body, like you might have heard. One of the most popular one is called cortisol. Cortisol. To je medicínské slovo. Je to hormon ve vašem těle. What kind of hormone is it? It's a stress hormone. Je to stresový hormon, který vás pořádně rozpracuje. And sometimes people are almost in like a fight or flight response where they feel so on edge that they want to run away. A někdy se lidi cítí tak strašně rozčílení, že chtějí utéct. After the technical difficulty was solved, which was about 20 minutes.
Takže po 20 minutách, když se ten technický problém spravil, all of these physiologic abnormalities were improved. Všechny takové ty fyziologické abnormality se zlepšily. And the couples were able to make more progress in discussing their concern than they had been able to in the minutes leading up to the problem, the technical difficulty. A všechny páry byly schopné mnohem lépe vyřešit svoje problémy, než tomu bylo před 20 minutami. So instead of stonewalling and saying instead of just walking away and refusing to talk about it anymore, takže lépe, než vzít ten přístup mluvit do zdi, the antidote is to say something like, you know, honey, I'm feeling very overwhelmed right now, and I need 20 minutes to calm down, and then maybe we can talk about it some more. Takže ta protilátka k tomu je říct tomu druhému: miláčku, já se cítím, mi to přerostlo přes hlavu, dej mi 20 minut a po 20 minutech přestávky to si zase o tom promluvíme. So it's building in a specific time frame for the body to become able to even discuss the problem again. Takže i vaše tělo fyzicky potřebuje čas, aby se zotavilo a bylo připravené zase přijít, hovořit o tom problému. So these are the four horsemen. So just to review, criticism, takže to jsou ty 4 jezdci na koni, takže je zopakujeme. Criticism, contempt, defensiveness and stonewalling. Takže je to kritika, 2 opovržení, 3 taková ta sebeobrana a 4 mluvím do zdi. They happen to everybody. To se stane každému. But the couples who succeed have learned how to, even unconsciously, use these antidotes to work through them. Ale ty páry, které jsou úspěšné, se naučili, jak používat ty 4 protilátky proti těm 4 jezdcům na koni. And they tend to, by the way, to grow on each other. So, and criticism is usually the first one. In what sense they grow? So that if, for example, if the first one, criticism, can be avoided, often the rest of them will never come to pass. Takže pokud ty problémy mají tu tendenci, že oni rostou, jo? Takže pokud třeba například ta kritika zmizí, tak potom už zmizí ty ostatní. So Dr. Gottman works with couples by obtaining, well, of course, understanding from both couples in terms of identifying these 4 horsemen and what to do about them. Takže ten doktor Gottman se naučil, what did he do again? So he attains understanding from both partners that they're going to focus on them. Takže on jim dá na vědomí, aby oba 2 partneři se zaměřili na ty 4 jezdce. And I've seen, for example, some worksheets where each partner helps to, as a team, keep the other one accountable in terms of working through these horsemen. A já jsem viděl papíry, které ty páry vyplnili spolu a drželi jeden druhého odpovědného a spolu, aby to spolu vyřešili. But you might ask, what can you do if you feel like you're trying to do them, but your partner does not feel like there's any need? Někteří můžou mít tu otázku, co mám udělat, když já chci na těch problémech pracovat, ale můj partner nechce. That's a hard problem that always comes up. A to je těžký problém. But even still, that shouldn't prevent you from being able to practice most of these principles on your own. Ale i když se to stane, tak pořád to by vám nemělo být překážkou k tomu, abyste pracovali na těch problémech, o kterých jsme dneska mluvili. And sometimes it requires more explanation, such as... Někdy potřebujeme víc vysvětlení, jako například... You know, I really want to work through this with you, and I'm sorry this is so frustrating. Já opravdu chci s tebou na tom pracovat a je mi líto, že je to takové frustrující. But I'm really committed to making our relationship work well.
ale jsem odhodlaný k tomu, aby náš vztah opravdu pracoval. And hopefully developing some understanding in the partner that you're very sincere about what's going on. A tím vybudujete určité porozumění v tom partnerovi, že jste opravdu, že to myslíte opravdu vážně, že chcete na tom pracovat. Že jste upřímní. And lastly, to review the antidotes with criticism as a soft startup. Takže ta protilátka ke kritice je, jak bychom řekli, soft startup. First one. Which one? The first one. Ta protilátka ke kritice je jemný přístup. And with contempt, building a culture of appreciation. A s opovržením, ta dvojka, s opovržením, ta antidota, nebo ta protilátka je mít kulturu uznání. And with defensiveness, taking responsibility, even for one thing. A číslo 3 bylo, že když je někdo takový v tom módu sebeobrany, je lépe vzít odpovědnost, než se bránit. For stonewalling, physiologic self-soothing. A číslo 4, místo, že zaujmete ten postoj, mluvím k vám někdo do zdi, je lépe vzít takové, ta protilátka k tomu je fyziologické uklidnění. Fyzicky se musíte uklidnit.